nebezpečný toto, veľmi toto. No, no, potom pekno. Vysoký. Je nebezpečný toto, veľmi toto. No, no, potom pekno. Vysoký. Áno. Pozor. On dej dlouhý. Dávejte to dopředu, ať si odpočnete. Pojdený. Nevadí, dej. Ten byl dobrý. Jo, tam je... Dobře. Výborně, Fari. Výborně, Fari. Hned. Dobře. Zase hned to dej, Sari, pozdě. Ještě jednou, pojď. Výborně. Super. Super. A do dvou, věž. Věž hned. Není.